Papež František vyhlásil od svátku svatého Josefa, dne 19. března 2021, zvláštní rok rodiny s názvem Amoris Leticia. Bude to přesně pět let od vydání stejnojmené exhortace o lásce v rodině. Pastorační středisko při biskupství česko vám nabízí tuto exhortaci formou podcastu. Protože se jedná o zásadní, bohatý, Alec, kde náročnější dokument, velmi doporučujeme, abyste si ho zakoupili. Umožní vám to si text podtrhávat a přidat osobní poznámky. Sedmá kapitola: Posílit výchovu dětí. Rodiče mají vždycky vliv na mravní rozvoj svých dětí v dobrém i ve zlém. Z toho plyne, že nejlepší bude, když tuto nevyhnutelnou odpovědnost přijmou a budou ji uskutečňovat vědomě, nadšeně, rozumně a přiměřeně. Poněvadž je výchovná role rodin tak důležitá a stala se velmi složitou, rád bych se u tohoto bodu zvlášť pozastavil. Kde jsou děti? Rodina nemůže odmítat, že je místem opory, doprovázení a vedení. Třeba, že musí opětovně vynalézat svoje metody a nacházet nové zdroje. Musí plánovat, co chce svým dětem předkládat. Zatím účelem se nemůže vyhnout otázkám, kdo jejich děti obveseluje a baví, kdo vstupuje do jejich příbytků prostřednictvím obrazovek a komu je svěřují v jejich volném čase. Jedině chvíle, které s nimi strávíme, jednoduše a citlivě s nimi mluvíme o důležitých věcech a zdravé možnosti, které vytváříme, aby jim mohli věnovat svůj čas, umožní se vyhnout škodlivé invazi. Stále je třeba bdít. Nechávat je o samotě nikdy není dobré. Rodiče musí nasměřovat a připravit děti i adolescenty, aby uměli čelit situacím, kdy může dojít například k riziku agrese, zneužití či drogovému návyku. Obsese se však není výchovná a nelze mít kontrolu nad všemi situacemi, ve kterých by se dítě mohlo ocitnout. Tady platí princip, podle něhož je čas nadřazen prostoru. To znamená, že jde o to zavádět procesy spíše než ovládat prostory. Pokud je rodič obsesivně zaujatý tím, kde se jeho dítě nachází a kontroluje každý jeho pohyb, snaží se pouze ovládat prostor. Tak to jej nevychová, neposílí a nepřipraví k tomu, aby se vyrovnalo s problémy. Jde hlavně o to zažehnout v dítěti s velkou láskou procesy zrání jeho svobody, přípravy, integrálního růstu a pěstování autentické autonomie. Jedině tak bude toto dítě v sobě mít prvky, které potřebuje, aby se dovedlo bránit a jednat rozumně a obezřetně v obtížných situacích. Hlavní otázkou tedy není, kde se dítě nachází fyzicky a s kým je v této chvíli, nýbrž kde se nachází v existenciálním smyslu. Jakou polohu zaujímá z hlediska svých názorů, cílů, přání a svých životních plánů. Proto kladu rodičům otázky: Snažíme se zjišťovat, kde jsou děti na svoji životní cestě? Kde je jejich duše skutečně? Víme o tom? A především, chceme to vědět? Kdyby zralost byla jenom rozvojem něčeho, co už je obsaženo v genetickém kódu, nebylo mnoho co dělat. Rozvaha, dobrý úsudek a zdravé cítění nezávisejí na čistě kvantitativních faktorech růstu, nýbrž na celém řetězci prvků, které člověk syntetizuje ve svém nitru. Abychom byli přesnější, ve středu svojí svobody. Je nevyhnutelné, aby nás každé dítě překvapovalo plány, které proudí z této svobody, jež rozbíjí naše schémata, a je dobře, že se tak děje. Výchova obnáší úkol prosazovat odpovědnou svobodu, aby se na křižovatkách dovedli rozhodovat se zdravým cítěním a inteligencí, a aby byli lidmi, kteří chápou bez výhrad, že jejich život a život jejich společenství je v jejich rukou a že tato svoboda je nezměrný dar. Etická formace dětí. Třeba, že rodiče potřebují školu, která jejich dětem zajistí základní vzdělání, nikdy nemohou jejich mravní formaci delegovat úplně. Citový a etický rozvoj člověka vyžaduje základní zkušenost věřit, že rodiče jsou hodní důvěry. Mít výchovnou odpovědnost znamená rozvíjet citem a svědectvím v dětech důvěru, vštěpovat jim lásky plnou úctu. Pokud dítě necítí, že ač nedokonalé je pro svoje rodiče drahocené, anebo nevnímá, že o něho mají upřímnou starost, vznikají hluboké rány, které zapříčinují mnoho těžkostí v jeho dozrávání. Tato absence, tato citová opuštěnost vyvolává bolest hlubší než případné napomenutí, které by se mu mohlo dostat za nějaký špatný čin. Rodičovské poslání obnáší výchovu vůle, rozvoj dobrých návyků a citových nákloností ve prospěch dobra. Zahrnuje to v sobě, že je jako žádoucí prezentováno jednání, které je třeba si osvojit a sklony, které mají uzrát. Vždycky však jde o proces, který směřuje od nedokonalosti k větší plnosti. Touha přizpůsobit se společnosti nebo návyk zříci se bezprostředního zadosti učinění za účelem přizpůsobení se nějaké normě a zajištění dobrého soužití jsou již sami o sobě počáteční hodnotou, která vytváří dispozice pozdějšímu povznesení k vyšším hodnotám. Mravní formace by se vždycky měla uskutečňovat aktivními metodami a výchovným dialogem, který zapojí vnímavost a jazyk vlastní dětem. Tato formace musí probíhat induktivně, aby dítě samo mohlo objevit důležitost určitých hodnot, principů a norem, místo aby byly ukládána jako nediskutovatelné pravdy. K dobrému jednání nestačí adekvátně soudit nebo jasně vědět, co je třeba dělat, byť to má prioritu. Častokrát jsme vůči svým osobním přesvědčením nedůslední, dokonce i když jsou pevná. Jakkoliv nám svědomí diktuje určitý mravní soud, jsou někdy mocnější jiné věci, které nás přitahují, pokud jsme si neosvojili, že dobro, chápané myslí, v nás zapouští kořeny jako hluboká citová náklonost, jako chuť dobra mající větší přitažlivost než jiná lákadla a umožňuje nám vnímat, že to, co chápeme jako dobro, je jim také pro nás tady a teď. Účinná etická formace ukazuje člověku, kam až se jemu samému hodí jednat dobře. Dnes je často neúčinné požadovat něco, co vyžaduje úsilí a odříkání, Aniž by se jasně ukázalo dobro, kterého tak lze dosáhnout. Nezbytné je zrání návyků. I zvyklosti osvojené v dětství mají pozitivní funkci a umožňují, že velké hodnoty vnitřně přijaté se vyjadřují ve zdravém a stabilním jednání. Některé dítě může mít společenské cítění a správná dispozice vůči druhým, ale pokud si za dlouhý čas na naléhání dospělých nezvyklo říkat prosím, s dovolením a děkuji, jeho správná vnitřní dispozice k těmto výrazům nedojde snadno. Mravní jednání se vytváří posilováním vůle a opakováním určitých činů a bez vědomého, svobodného a oceňovaného opakování určitých dobrých způsobů nevede výchova k takovémuto jednání k cíli. Motivace či přitažlivost, které zakoušíme ve vztahu k určitým hodnotám, se nestanou cnostmi bez těchto přiměřeně motivovaných úkonů. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.